Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Čaj a vy vítejte v novém roce. Co, přijde vám něco divného? Tak to by znamenalo, že jste neviděli minulý video, což je 8. smrtelný hřích. Každopádně, když jsem měl námět na sérii paleontologických zpráv, což by byl pořad, kde bych shrnul měsíční novinky ze světa paleontologie, ale bohužel se v tomhle oboru za měsíc stala tak jedna věc, která by stála tak mimo děk za zmínku. Tak jsem se rozhodl, že tyto zprávy budou vycházet každý rok, čili vítejte u prvního dílu paleontologických zpráv. První zajímavá věc, která se v roce 2021 stala, byl objev oviraptořího vejce v perfektně zachovalém stavu. Nevylíhnuté mládě uvnitř vědci pojmenovali Yingliang, podle lokace v Číně, kde bylo vejce objeveno. Podle polohy Yingliang bylo zjištěno, že mělo mládě blízko vylíhnutí. Mládě měřilo asi 25 cm a na jeho kostře jsou rozpoznatelné i nejmenší detaily, což je zajímavé, protože to vejce má asi 66 milionů let po datum spotřeby. Další zajímavostí, se kterou vědci loni přišli, byly nové poznatky o životě druhého nejznámějšího pterosaura, Quetzalcoatla, který byl hodně dlouho považovaný za největšího tvora, co kdy vzlétl. Paleontologové zjistili, že aby mohl tenhle titán vzlétnout, musel vyskočit až do výšky 2,5 metru. Taky byla odhalena dlouho spekulovaná otázka, jak a co vlastně lovil. Ukázalo se, že nemohl obírat mršiny, protože by mu to jeho zobák neumožnil, čili lovil ryby. Dál byla taky rozklíčována otázka, jak a jestli vůbec létal. Ukázalo se, že ano, díky důkazům, že při vzletu skákal z rozběhu. Ve vzduchu chvilku zůstaneme, protože byl objeven pták, který dokázal vyplazovat jazyk. Vím, nic zajímavějšího jste nikdy neslyšeli. Ne, normální ptáci toho neumí kvůli příliš krátkému jazyku. Kromě jednoho čínského ptáka starého 120 milionů let. Tento pták používal jazyk buď k lovu, nebo získávání tekutin. Minulý rok byla nalezená kostra ichthyosaura cymbospondyla dlouhá 17 metrů, který žil v době triasu. Podle jeho lebky objevené v USA bylo spočítáno, že se jednalo do té doby o největšího živočicha. Takže si ho může kazmarád na ponožky. Takový menší fun fact je to, že se teropodům postupem evoluce, která musím zklamat křesťany, netrvala 7 dní, zvětšoval čelistní stisk. Ve Velké Británii byl nalezen velociraptor, ale šlo o jinou verzi než známe. Tento na rozdíl od své čínské verze zvyše měřil 3 metry. Byl ještě víc podobný ptákům, což ale neznamená, že uměl vyplazovat jazyk, a taky se vyskytoval v jiné době, to jest před 100 miliony let na začátku křídy. Patřil ale mezi raptory, a nejspíš šlo podle stavby těla o velice zdatného lovce. Bohužel jeho výzkum ještě v plenkách, takže nevíme, jestli lovil samostatně nebo ve smečkách. Ale zjevně nešlo o vrcholového predátora, i přes svou hrozivost žil ve stínu Baryonyxe a Neovenatora. Nejpodstatnější zpráva roku je ale bez pochyby to, že vědci přišli s teorií, že endotermie neboli schopnost udržet si teplotu těla, kterou například plazy nemají, má společný původ. Abyste chápali, tak v současnosti mají tuhle vlastnost pouze dvě živočišné třídy. Ptáci a savci. Původně se mělo za to, že tito tvorové získali tuto schopnost nezávisle na sobě, ale vyplývá to, že za to může společný předek, synapsidi. Synapsidi byli mezičlánek savců a plazů, kteří žili v prvohorách a měli taky teplou krev. A pro informaci, dinosauři měli teplou krev taky. A bonusová zpráva se týká nejbizarnějšího ocasu od dob téhle kočky. Šlo o ocas Stegoura, výložravého obrněného dinosaura, který měl ocas ve tvaru kapradiny a vypadal úplně jinak než cokoliv, co jsme viděli předtím. Stegouros byl objeven v USA a měřil asi 2 metry. Důvod, proč se ale tolik vymyká svým ankylosaurím příbuzným, je stále neznámý. To je pro toto video vše. Doufám, že vás šokovalo, poučilo, rozesmálo nebo uvrhlo do depresí, kdo ví. A můžete mi samozřejmě dát like, odběr, především zvoneček, podívat se na moji dřívější tvorbu a já vám přeju hezký zbytek dne, šťastný nový rok a naschle.